Takže ahoj, já vás vítám u dalšího let's playe, tentokrát to bude ze hry Agair, jenom abyste nějak pochopili tu hru, o co tam jde a co tam je účel té věci, je, musíte dát ostatní kuličky na plátně, který vidíte už tady a ještě pro začátek si ukážem, co tam je za věci, jaký boosty a tak. Takže tady se dají kupovat peníze, to už jste si určitě všimli, já se nekupuju. Říkám, že se nekupuju. Max boost, tady víte, že jste buď dvakrát větší, máte na určitý hodiny a tady jste třikrát větší, tedy že jste třikrát nebo dvakrát rychlejší a tady jsou skiny, které jsou teda za peníze. A potom tady máte, že tím levelem nebo každých 5 levelů dostáváte nový skin a já už teda mám ještěrku, ale já ji moc nepoužívám. Já hru perníčka. A tady to jsou skiny, co mám ještěrka, perníček, banán, sršeň, spider a moucha. A už nebudu zdržovat a pustíme se do hry. Takže teda hrajem. Tady tu mouchu. Já jsem teda tady nějak se přidám trénovat. Už jako docela dost mi to jde od minulého let's playe. By to mělo být o dost lepší, tady to minulé let's play o ničem na nic. A kdybyste se jako zlobili, že moc ne, že někdo takhle nastřílí a po kompadech, ale někdy jo. A omlouvám se za to, že když budu málo, že je toho videa, že třeba mluvit takový samý blbosti, to musí dělat hodně videí. A takže se vám za to omlouvám. Je to OK. Teďka tady pomoc. A už asi budu mluvit ke hře, už budu plácat blbosti. Pojď nákrý mě, hej. Hej, liško, pojď. Může. Jak to, že nezdá? Tak rychle učit tohleto. No, ale tak OK, dobrý, jdeme dál. Teď doufejme, že se tady ten na nás nerozpůlí. OK. Damn kill. Stříhat zbytečně, že pak, abyste se zvěděli tam tu důležitý některý pro vás části nenechám, abyste to všechno stříhat ty videa, anebo jakože jak který a tak a hlavně k tomu Agair. Co se bude točit a tak. Teď se nás mrtvý. Pojď. Hej tým. Ne, pavučík, čik. Hele, co to ne? Teď jsme tady. Omlouvám se za lag, ale to bylo asi
ale jako ostatní videa by měly být jako nějak tak uklidňující bez sekání. Když jo. Že jo, škoda, jo. Pojď, tam se někdo rozstřískl. Ano, že jo. To je jasný. Mixat, jo. Trošku mám rýmu. Trošku. Potkat v Agair, tak se budu jmenovat Kytárka Strunka a někdy se budu jmenovat Kytárka, tak jsem to říkal. A nebo budu Kytárka Strunka, pardon, jsem se spletl. Nebo budu tým. Nějak napsat do jména Smajlíci, tak tam budu mít takovou závorku a kdyby jsem to nebyl já, tak asi jako nevím. Že mu to nešlo a takhle. A ty jo. Jo. Už jsme to podělali. Norgi. No to má to Norgi. Kdyby nebyl Norgi, tak jsem tak velký, hele. Je. Ještě pichlák. Jo, omlouvám let's playe. Vlastně musí tady ale jsou to fakt jako hráči, které tady třeba jsou si teďka hraje, nebo to jsem si vymyslel, ale jako je to možný. Určitě, když do toho najedete, tak se musí velikosti kouli a normálně tady nahoře máte skóre a to je jako za tu hru nejvíc. Já si pivu, když mě někdo sežere, ale já jsem prostě takový na tuto hru, že se vždycky třeba si neleknete, protože nevím. A kdybyste potřebovali ještě něco vědět, mohli dám do popisku můj e-mail a tam mi můžete psát různé věci, otázky a na ně budu odpovídat, pokud to nebude pod nějaký video, ask otázky, tam nějaké otázky napíšete do toho e-mailu, nebudu, ale třeba se k tomu můžete, teď jako neplánuju nějak dělat vlogy, takové věci, to
spíš budu takovýhle blbůstky. Pomoc, teď nám klidně mi sežer tu druhou, jako nějak mi to Omlouvám se za to, že tady přišla moje mamka, ale tak jako omlouvám se, fakt se vám dělá. Pomoc. Nech mě bejt. To ještě dáme. Můžeme se vyhnout do konce videa po nějaký chvíli a ale Fresek kanál, já ho teda osobně neodebírám, ale je to abych vám to řekl. Já vám dám do popisku nějak to. Hej, pojď tým. To prostě naštvat, jo. Já už by se teda trunky zase u dalšího videa.